Čau lidi, já chci dneska udělat nějaký challenge, bude to asi, že si zažveru žrádlo pro kočky, whiskas, jak vypadá takhle to vypadá, nasypu si to do misky, no a talíř, tohle bude stačit asi, si to smrdí. Z Velimexu. Začneme tím zeleným, nebo co? No, zelená. To je dobrý docela. Tak moc necítím. Teď zkusím takový hnědý. Je to už hnusný. A teď jdeme na to žlutý, to je plněný asi ničím, prostě to je plněný, nevím čem. Jdeme to sebrat. Já si dám do pusy asi tady tu půlku si dám do huby. Tady to ne. To bys pak kočka nic neměla žrát, to víte. Nejsou peníze. Nejsou peníze. Možná to asi nebude.